Opakování úsečka, měření, rýsování a porovnávání úseček, cvičení 3. Přečteme si zadání: do sešitu narýsujte úsečky, pro které platí. Jdeme na to. Nejdříve máme narýsovat délka úsečky AB, rovná se 1 decimetr. Beru si pravítko. 1 decimetr to je 10 cm. Já si ho trošku prodloužím, abych tady měl připravenou dostatečně dlouhou přímou čáru, nebudu rýsovat krajní bod tady na, na začátku, ale až sem, narýsuj krajní bod A a vím, že 1 decimetr rovná se 10 cm. Takže přikládám nulu k Ačku, k bodu A, tak... A nyní u desítky, protože 1 decimetr rovná se 10 cm, narýsuju krátkou čárku, otáhnu pravítko, čárku protáhnu ten bod a mám vyznačený druhý krajní bod B, No, a mám narýsovanou úsečku AB, jejíž délka jeden, je 1 jeden decimetr. A pozor, až ji narýsujete do sešitu, tak dolů také pod ní napište, co jste narýsovali. Já tady mám zadání, já to vím. No, ale někdo, kdo by to po vás kontroloval, by to také nemusel vědět. Takže k tomu ještě zapíšeme, co jsme narýsovali. Jdeme dál. Nyní máme narýsovat dvě úsečky. Délka úsečky CD rovná se 5 cm 6 mm. Tak na to zrovna se pustím do toho. Takže přímá čára, ještě si vzít do ruky takhle tušku. Tak, prstem to jde špatně. Jeden krajní bod C. Přiložím pravítko, přiložím nulu ke krajnímu bodu. 5 cm, k tomu ještě 6 mm. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, tady. Takže přesně tak malou čárečku protáhneme bod, popíšeme druhý krajní bod a nezna, nezapomeneme popsat, délka úsečky CD rovná se 5 cm 6. A mám ještě rýsovat druhou. Délka úsečky EF rovná se 26 mm. Tak. D krajní bod E. 26 mm, což jsou 2 cm, 6 mm. Takže zase 0 ke krajnímu bodu. 2 cm, 6 mm. Tak krátká čárečka, protážený bod, F, tak. A ještě zápis, délka úsečky EF rovná se 26 mm. A ještě máme něco rýsovat, ještě dvě. Takže délka úsečky KL rovná se 1 decimetr 2 cm. Huh, jeden decimetr, to je 10 cm, a 2 cm ještě k tomu, pak tu si to pravítko, halt musím trošku protáhnout, přímá čára, pro jistotu, ne úplně na kraj, tam to nikdy nerysujte, kousíček od kraje, té přímé čáry, bodka, tak nejdříve 1 decimetr, 0 je na krajním bodu, 1 decimetr, což je 10 cm a k tomu ještě 2 cm. 11, 12 cm je to dohromady. Tak protáhneme a zapíšeme, pojmenujeme druhý krajní bod, zapíšeme, co jsme rysovali, Délka úsečky KL rovná se 1 decimetr. 2 cm a mě to nedá, abych to nenapsal jenom v centimetrech, což je 12 cm. Tak a poslední MN, takže přímá čára, ale to jsem nemusel ani zase tak přehánět. Tentokrát to není moc dlouhé, 1 cm, 2 mm. Takže pozor na to, to bude nějaký títi mini. Takže k M tak, 0, krajní bod, 1 cm a teďka dva ty malý milimetříky, ještě abych se trefil, tak, odsunu pravítko, protáhnu bod, popíši bod a narýsoval jsem úsečku, délka úsečky MN rovná se 1 cm, 2 milimetry a já to doplním o délku pouze v milimetrech. 12 mm se to rovná. Myslím, že tímhle cvičením třetím jsem se hodně procvičil v rýsování úsečky dané délky. Tak to zkuste taky.